Čau, se já jsem dalšího videa a tentokrát tady máme po dlouhý době zase další Borderlands a ty jsou dneska Mety. Čau. A dneska teda budeme pokračovat zase dál. Nicméně uděláme si tentokrát zase nějaký ty vedlejší mise, protože máme docela slabý levely zase. A chtěl bych to prostě nějak vylepšit, no. Nicméně Mety, co tady pro nás máš? Vzali jsme tam nějaký quest od toho jak se jmenuje? Brock? Asi? Já ji nevím. To je Brock jak z Pokémonu. Už jste neviděli ještě minulý díl, tak se můžete podívat na minulý díl. Jo, to je pravda. Samozřejmě, ano, pojďte se, opět máte tady IP, krásně. Přes tou obrazovku možná, to doufám. What? Jeden z nás to musí dát. Co? Neotvírej to, když se dal ten trail, jo? Dobře. Budu ti věřit. Ještě jsem vystřelil předtím, no nevadí. Jinak, to se na to zvědavý, povíš, no. Co se stalo, Vendali? No, natáčeli jsme, ano. No. Krásně. No. Nenatočil se mi zvuk, takže proto taky samozřejmě jdeme teď momentálně dělat ty vedlejší mise, protože vůbec jsme to tam nedávali, no. Jo. Jako o moc prostě jste nepřišli, jo, lidi, protože my jsme tam s Vendelem se stragulovali na jedné cestě, my jsme otevřeli jedinou, jsme otevřeli tu bránu. No. A pak jsme pořád umírali, takže... Bylo to ne, tak nějak o ničem, no. Tak, co to tady máme? Ukaž to. Musíme nějaké ty slab beacons sbírat, nebo něco. A, nevím, co tady. A, tam jsou. Dobré. Co teď? Někde asi musíme někde dropnout. Ale kde, to nevím. A tady. Place, jo tady. A tady jedna. Pak já se jenom tak pochálu, ještě peníze a tak dále. Jo, já to tam dám, viděl, tady zase všechno oddřu. Další? Ty vždycky všechno oddřeš, já vím. Samozřejmě, já vždycky umírám nejvíc. Jsi dal aspoň ten dobrý upgrade, co se teďka hodí nejvíc. Ano. Tak, máme tam? To tam. Máme tady nějaká velká tureta? Tady, počkej, no jo. Počkej, já si chci vzít tu turetu. Ne. Jsou tam aspoň dvě turety? Ahoj Mety. Ne, poč, co já? No, musím tě zabít, prej. A to já? Já jsem chtěl... To jim nic nedává. Ty, já je zase zabím na jednu ránu skoro. What the fuck? K čemu tak, to je, sakra? Tak já to co děláš, vole? Se díváš do země. Lol, ti Goliáto vedou po ní. Zemní, sakra, kritikál, no, pojď. Ježiš, já už tam jdu. What? Oni to zničili? Tak to bylo rychle. To moc dlouho to dělo nevydrželo. No. Co to je zase nějaká atomovka teď, co to tady je? Takže spadají bomby úplně, že? Já odsudu úplně životy. Defense supply crate, kámo, můžu si to vybrat? Supply crateku? Asi bohužel ne. Možná nám teda na konci. Ten Goliath nám pomáhá, tak toho nezabije, on je level 25, bude. Vidí už je po ní, ale hádám, že na konci ho bude muset asi taky zabít. A už je po gunloaderovi. Je, tady Psycho? Už je po tobě, vole. Psycho je taky s náma? Jo, tak mi tady jsem pro toho Vendali, neumírej. Pomoc! On tě, vole, zabije. Ale potřebujeme aspoň level 23 nebo 24, aby jsme potom dali tam tu hlavní misi. Já se snažím. Mety? Já se snažím, vole. Zabij toho robota. Goliath! Okej. Okay. Tady je trošku víc teďka. A tvůj robot mi ho zabil! Goliath mě zhodil, vole. A. On mě zhodil dolů, Vendali. No, to je kvůli tomu, že mě tady tvůj robot zabíjí, jak mě, přátelé. No? Já, dobré, užiju. Já jsem se totiž spawnul a ta textura, jakože ta Goliatha tam zrovna zavazila, tak jsem se spawnul, jediné, co jsem viděl, bylo on. A, jeho říčka. Mhm. Tam byla hezká, to se mi líbí. Tak. A co teď? Dobrý, a ještě se pořád spomenul, jako sice po nich jde nějaký psychou sám. A, ale nevím, psycho sama. Nevím, jak moc to půjde, on je tam další ten Goliath, vole. Tak, já budu ho střelovat. Náboje. O, já jsem,
Já už se blížím k nějakému achievementu. Oh. Že 25 tisíc jsem tam zbíral. Ještě ten... Ježíš, běž rozjebat Bože. Ty Roadry, Goldia, ty kokos, vidíš, jak rychle to rozbíjí ten Warlord, jo? To já, kávo, to střílim. Ale, hrozně ne. Ale, ne. Koukej se, jo. Nestříhaj, do něj. On to nějak rozjebe, já mu věřím. Ne. A ty už jsi tam? Hej, ty jsi tady nechal, vole. No, to víš. Mety tam musí umřít. Ne, please no. Když po ně střílejí, tak já tam posluhám z robota. A jak dlouho to jako musím obraňovat? Tak, pohodka. Dík, trebe, dík. Pohodka, to tady úplně hlídám. Víš ty co, beru... Slyšel ne? Teďka, co říkal ten... Hej, on má level 27. On má level 27, Vendel. Koukám! Já mu nedávám skoro žádný damage bez kritikalu. Zabil jsem? Skoro? Už je skoro mrtvej! To je můj granát, se na něm... Je pojď, ooo! Oh! To z něj vypadlo zase. Jestli to budou věcí o level 25, velká ale... věc. Proč to brokovnica? A Vendel, granát no. Od level 24, je. Yeah. Ten je Mety. Dobrý, ale... Mety! Jo, dobré, I got you, fam. To je v hajzu, toto. Dobré. Už utíkám. Jo, se nesmí dostat, vole. Já jdu po nich. Já rozjebu toho gunloadera, co je za tebou. No, vole, oni už, vole, to už bude... Vendorem to zničí, vole! Aje. Proč se mi právě zhasl druhý monitor, jak jsme to prohráli? Mně se zhasl karma. Monitor, když jsme to prohráli. To jako teďka budeme se dělat od znova, jako jo? Ano. Od znovu. To je v hajzu toto. Tak, anebo můžeme dát jinou misi. Ne, to zvládneme, vole. Jo? Mhm. Já nám věřím. No tak dobře, jo. Já jsem nevěděl, že oni se začnou spawnovat jako tak blízko k tomu. Oni se spawnovali i z druhé strany, podle mě. No, takže jdeme teda zpátky, dojdeš tam? Jo, už tam jsem. Mám na sebe vykřičník, takže... Jo, a jsem beacons, už mám. Jo, tak to tam pozbírej. Kde to máme? Tady. Co se jí z něho vypadlo? Nějaký nový raketomet zase? Ukaž to, je to lepší? Nebo není? Je to horší, to nechci. Právě mi crashl graphics driver a už všechno zase funguje. Dobrý. Jsem dal alt tab, protože jsem si říkal, že the fuck, co se děje? Ale dobré, už to funguje zase. Monitor už zase svědí. My tyho problémy s monitorem. Já mám teďka furt nějaké problémy, vole. Buď internet, nebo ty se zvukem, vole, a... nebo druhý monitor, vole, crashne. Pojď. To se stalo poprvé. Tak jo, běž pro tu zbraň schválně, teď se cívám ty. Tak jo. Já se to chci zkusit. Okay. Už tam je zatím. Běž, robote! Já to nedává vůbec žádný damage, vole, skoro. No nedává, to říkám. Jako, když se snažíš trefovat do kritikalů, tak to ani je. Ne. Já ten můj robot vůbec, kde je? On zmizel, když jsem do toho vlézl, nebo co? Je to možný. No, ty kokos, vole. Já jsem doufal, že budu mít ultra combo. Nič to! Ničím. Mě to dává úplně expo as fuck, hej tohle. Co jo, no. Level 22. Já taky. Oh shit, už po ně střílej. Kolik jich tam je, sakra. To zničí, ne. Oh. Jo, ten robot fakt zmizel. To ti Goliatové už jdou? Ještě ne? Já už pohoda. Tam jeden je. Doufám, že mu neustřelí hlavu, hej. Někdo zase to by nebylo dobré. To tam ne, běží, no. Tam běží nějaký psycho. Dobrý.
Já to tady jenom snipu. Oh shit, oni už dopadají i blíž tady Vendely. Koukám. Je, yeah, on je psycho! Neumírej Vendely. Neumírej. Já jdu hodit granát, ale ty granáty, co mám já, jsou pak hovnu, protože jsou ohnivé. Já toho Varlou udra zničím, já mám nej zbraň prostě, koukej, to je v pohodě. Tak jestli máš ještě chvilku. Tankruje, tak... No je po něm. Ale to dáme level 22 hned. A druhej. Mrtvej, a třetí. A ten Psycho už jde po ní, vole, která bere zbyli. Dobrý. Ten neřeší, on jde už po tobě, vole. A je! A tě nezhodí dolů, jak mě. Iron load. A ten můj granát prostě se přilepí na nejbližšího nepřátela a pak vybuchne. Nebo nepřítele. Vendali, jdou ti tam dva... Mamu nic, on neubírá, sakra! Jdou ti tam dva warloadři, vole, běž k ním. Pomoz mi! Goliat půjde po nich, vole. Vidíš, už jde po nich. Dobrý. Musíš ho nabejtit s ním vždycky. Už se, spavnou se vevnitř, rychle. Už jdu. Nemám... Mrtvol, že já se přes ně skoro nedostanu. Já už nemám náboje! Tak si běž tam koupit, tam nahoře si můžeš koupit náboje. Mety, pomoc! Zabij toho gunloadera. No já jsem se radši hodil Ečko, abych se spavnul rychle, to je... Ten RPG loader už dostal. No, u těch nábojů se spavnu snad, rychle. Tak ne, nespavnu. Nevím, kde přes. Mety, útoč. Já se snažím. Já po nich střílím, co nejrychleji to jde. Mám bersekra, jdu po nich, zezadu! Tak pojď ty chuju! Já umírám. Umí se umírám, aha. Já mám 126 životů. Počkám, už jde jeden potom. Warloadre, nedělej to. Dobré, já jsem ho nabejtil na sebe, takže on jde po mně. Dělej! Vendali, pojď sem, vole, on už je skoro. Mám to! Level 22! Já zabiju to. Vendali, pojď zabít tohle. Jdu! A revivní mě. Ne, nezabij. Rychle, oni pojď. Potom jdou, Vendali, oni potom jdou. Už jdou! Dobré. Zatím, level up! Dobrý, máme to! To byl poslední, oh my god, my jsme to prohrali jenom úplně o trošku, hej. To a? Klutu tady na zemi. Nice! Asi všechno? Tady úplně dobrý štít, as fuck. Co tady zase kradeš? Já nic. Mě se nevšímej. Co to tady je? Okej, tak o jeden level jsme se posunuli, to je fajn. Brokovnica. Co si tady můžu vzít? To všechno pro vyšší levely, sakra. A já si nakoupím to střelivo. Se hodí všechno. Okej, granáty. Jo, tak. Two words, my friend. Fajn, takže teďko, za první, mohli bychom jít samozřejmě tam jakoby zpátky na ten quest, který jsme hráli předtím, ale já si myslím, že bychom mohli dát ještě jednu vedlejší misi. Já taky. Takže jdeme zpátky. 25, to 22 ještě nestačí podle mě. Jo, no. Když možná jako technicky už by to bylo lepší, ale... No. Podle by to ještě nestačilo. Známe se. Tak. Jsme v Sanctuary a jdeme teda na ten quest rychle. Tady je taky vykřičník u vás, fakt. Já vezmu tady ten nahoře. Já se podívám, co tady nebo... za level jakože questy. Jo, no, tak to vezmem a pak si... questy nemá cenu dělat, to ti ani nedá žádné XP. Tady no. Je level 22. Jo, tak to ber. Kill Foreman, musíme zabít nějakou Foremana. A furt to nemůžu otevřít tady, sakra. A Moxie, Tak pojď, jdeme ho zabít. Jdeme na Moxie, oh. Musíme jít do opportunity. Jo, s Moxie bych šel kamkoliv. Musíme jí pak dát zase nějaké typ... Jakože... Dýška. A, ano, správně. No, tak, nevím, opportunity... Já nevím, když jí dáme dost dýška. No, já si myslím, že udělá, co ty víš. Aspoň to udělá radost, třeba.
Ano. A ona třeba potom nám udělá radost. Správně. Vím způsobem. A je, je. A teď to dám na dvě rány, super. Tak tady no. Ježišmaja, BDS loader, Takže dám to na dvě rány, plesk, už si mrtvý. Tak ale combat jo. Engineer, když jsi na dobrý, hlavy. Utíkám. To je můj death trap, se plíží zemí, to nemá problém. Je všude ty sochy toho Jacka, ne? Tak to je napodobení na sochy Michelangela. Tam ta jedna, kolem které jsme prošli. A, Matty se vyznala. Pozor na mě, nejznámější socha, která snad je a... Tak, už jsem tady, kill Foreman. Foreman? Kde je ten tady. Foreman? Foreman? Tady je Foreman, Foreman Jasper. Jasper. To je jako všechno, jo? No, já jdu po něm zezadu. Oh shit, on něco staví, ok, tak už nestaví. Ok. Sekej. Prostě... On ani negivuje fakt, on ho to nezajímá prostě. Já se ani nehýbu, on po mě ani nejde. Dobrý. Už bude po něm? Ne. Skoro. Už je. Dobrý. Nějaká brokovnice. Aaaa! Nic moc. A! Don't die. On, Matty! Jo, Silly, vole, ne? A mě odhodil. Dobrý. To zabiješ úplně easy. Tak počkej, musíme... On bude mít možná nějaké věci. Hej, když mi dá někdo electric damage, tak mě se štít opravuje rychleji, než mi to stíhá dávat electric damage. Aha. Rip. Ok, unlock. Já jsem si vzal nějaký skill, kterým jako zrychluje štítové jakože regenerování. Oh. Co tam máš v tom shelteru? Oh, nic. Jako. To je. Aha, bomba? Jako to vypadá to jako bomba. Musím něco odbrotnout. Ah, hej, co je tady? Balloon tits? Oh. Jako, tak já to jen tak odbouchnu. Co tady říká Jack, že balloon tits? Jo, to znám. Oh, tady se spawnul Constructor Vandali. Ne! Já tam jdu dát bombu, ty mě kry. Ne! Já nebudu s tím Constructor... Kry mě, já jdu dát bombu. Matty? Kry mě, já jdu dát bombu. Matty? Kry mě, Vandali. Matty? Já se ztratil. Au! Já se ztratil, Vandali. Já nevím, kde jsem. Fajn. Já ho jdu zabít. Nevím. Já zabít Constructora. Já se musím dostat zpátky nahoru, já jsem skočil asi někam, kde se neměl. Dva to. Tady jsou. Dva, tři, čtyři, pět, šest. Constructor je dole. That was easy. Mám dobrý raketomet, jak to jinak říct. Já si musím zjistit, jak se můžu dostat k tomu, kde musím dát tu bombu. Nedostaneš. Ale jo. A, že by tady? Co to je? Ah, jo, už to mám. Jo, co to máš? Tam jo, explosives. Tak, kde mám datu bombu? Get away, já nevím, koho ví, tady. Vár ti říkala sugar, vár tě chce. To je moje teďka už, ve. Ne! To je moje. OK, destroy, turn in. Ono se začal plnit vodou. Fakt? Jo. A jo. Fajn, takže já to jdu turnout. Ooo, oh, nevím, co jsi řekl, sugar, vole. Ale hey, prd. Hej, Vandali, pojď sem. No, co to máš? Já jsem našel část Moxy tady. What the fuck? No, se pojď podívat. Část Moxy? No. Dívej. Vidíš tady? Real life reprezentace. Ooooo! Oh, takhle! No jo! Oh. No ale třeba to tak udělali, třeba to tak měl v plánu. Třeba je to skválně. Ach bože. Z mojí představivostí to je takhle. Najednou.
stejně muset doběhnout zase úplně zpátky. Hlídáš vůbec čas vůbec? Ne. Já vůbec nevím, totiž jak dlouho hrajeme, už jsem úplně zmatený, protože nevadí. Už natáčíme, vole. Jo, jde v pohodě, No, já bych mi to teďko, vím, že bychom teďko mohli tady trnout, zase vrátíme se zpátky rychle. Co jsi zvědavej? Kády, se tam dostanem vůbec? To je tady. Aha, to bude někde dole, tak to nic. Tam se mi chce chodit. Ale já jsem hlavně zvědavý, co tý Moxy teďko dostaneme, jestli dostaneme jako nějaký ten blow. No, blow. Jako nějaký... Tak si nestěžoval. Víš co, úplně... takové to how to grapefruit your brain. No, ale nějaký grapefruit jsem myslel, že bychom od ní mohli dostat. Jo, grapefruit by byl dobrý. Musí pálit as fuck, ale ne. Přesnám si prostě třeba z 10 grapefruit jakože dostat třeba do oka jako. Ježišmarja. Tak to je podobné. A tak ona už podle byla zvyklá, víš co, protože ona už to už má praxi. Tak. PJ, prosím. Já mám dal granát. Který je ještě horší než který už mám. Dostal jsem achievement. Taky, tak se ještě zahrajeme na automatech. Tak jo. 81, tolik. Co jsem získal? Dostali. Kámo, sniperku? To je dobrá spak, ale. No! Dej mi to! Mety, dej mi to! To je ta horší. Není, jo. Máš štěstí. Víš, jak jsem hodný, já jí dám ty tisícovku. A fakt je lepší to. Tak! Já už teď zase roluju. Já jsem jí dal tisícovku, já jsem hodný. A co jsem to získal? Brokovnica. Tvoje sniperka jako... Vezmu si tu tvoju. Počkej, ty máš lepší SMGčko, než mám já, hej, to beru. Já SMGčka nepoužívám právě. Já jo, ještě. No, co tady mám dál? Tak na mapě máme ještě pár vykřičníků. Můžeme ještě pro tu borku možná. A prachy, dal jsem do toho a víc asi 300 a získal jsem 200. Jo, to je super. No. To se vyplatí. Já si poprvé myslím, že bychom to možná asi spíš mohli dneska ukončit. Měli jsme zase dvě další vedleží mise, no. Já vůbec nevím, jak dlouho natáčíme, takže. No, já tak jako mám plus minus pojem o čase, no. Nicméně. Já si myslím, že bychom to mohli ukončit, uvidíme se nějaký další díl, nevím, kdy bude další díl, protože se jsme tím, tyjo, nech se dohodnem. Teďko zase furt naplánu jenom Overwatch a podobně. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, můžete samozřejmě hodit like. A budu samozřejmě strašně moc rádi, pokud jste neviděli ještě minulý díl a chcete se kouknout, máte když tak odkaz v popise videa. A to bylo asi všechno, já se vás těším u dalšího videa a čus. Čau.